ahoj. Tady vaše oblíbená uživatelka. Tohle je moje první video a bude o tom, jak se zaregistrovat na YouTube. Tady jednoduše si dáte v YouTube, tady se zadáte do internetovou stránku YouTube www.youtube.com a potom tady kliknete pro přihlášení. No a hned tady vidíte přihlásit se. Tak, vytvořit účet tady. A tady dáte jméno, jak se chcete jmenovat na YouTube. Třeba nevím. Karla, příjmení, Kostkova. Tohle je moje jméno, co tomu zadáváme. Tak, pro jistotu. A tady potom vyberte uživatelské jméno Google. Znamená, jak to nejen, že budete mít i jakož YouTube účet, ale budete mít i Gmail. A tam nechcete mít tu internet, nechcete mít prostě Gmail. Tak já nevím, třeba Karla Kostka. Tak a teď heslo. A vás to prostě musí to být tady tohle bezpečné. Tak to je stejný. A pardon. A teď. Pardon. Jsem to blbě. Jo, teď je to stejný. Na tom námazí to můžete mít falešný i normální. Tak nebo třeba 23. března. No a rok doporučuji 1994, to vám jakože ukazuje 18 a můžete si dívat na co chcete. Dáte tam třeba žena. Mobilní telefon, se nebojte, že vás to nějak zneužije. Normálně to po vás bude tím mobilní telefon, protože vám to kvůli registraci vám to ukáže vlastně zašlý kód, který to musíte napsat. Nevím, třeba tady a vaše aktuální adresa. To zvládnete. Potom potvrďte, že nejste robot, to klikněte jen tady na tohle. Tak, to posunu dolů. Souhlasím, že jsme Česká republika, souhlasím s linkami a dáte další krok. Tak, tady si to potřeba uvěřit účet, dáte pokračovat a tady by vám mělo dojít SMS. Může to trvat klidně 15 minut. Víte, do určitě může trvat až 15 minut. No a tam zadáte kód třeba 1, 2, 3, 4 a dáte pokračovat. Mě to tam nepustí, takže musím zpátky. Já už to mám založený. Jak to bude mít založený, tak tady dáte svůj e-mail
Tady je to napsaný. Jestli chcete, tak si můžete neohlašovat a dát se přihlásit se. Se vám to bude načítat a jste tam. Na začátku registrace vám se tam ukáže, že se tam ukáže, jestli tam chcete odbírat, dávat do oblíbených hry, hudba, styl a takové ty věci. A potom, až si to vyberete, tak dáte ten pro začátek, jako dáte uložit změny. No a odběratelství je jednoduchý, tady je tabulka. Tady je třeba Gogo. Nevím, jak se to přesně to dáte odebírat. A už je napsáno odebírám. Jo. A já to mám třeba tady, co odebírám. A je to prostě jednoduchý. A jestli si chcete přidávat do oblíbených, tak jednoduše dáte nějaký video, třeba hry. Co tady máme? Jako jo, tak otravný pomeranč. Třeba. Tady to stopnu. Tak. Omlouvám se za to špatné vidění. Tam je to. Vidíme. To je jedno. Tak dáte tady dolů. A tady se vám ukáže, jestli chcete odebírat nebo ne. Jestli jo, tak dáte tohle. A jestli se vám líbilo video, anebo chcete přidat do oblíbených, tak dáte líbilo se. Tady už to lepší ta kvalita. Dáte tohle šipečku. Tam je třeba YouTube můj kanál, správce videí, odběry na svém YouTube, vedle účet profil, Kupus, ochrana soukromí, nastavení. A tady potom se můžete odhlásit na přesunout účet. A do oblíbených, tady máte oblíbená videa. Třeba prostě to celkem nic, líbilo se. Potom historie. A tady nic zase. To je nějaká rada. Přečtete sami. Do oblíbených se to přidává. Jednoduše dáte líbilo se. To načte. No a tady máte ten otravný pomeranč, co tam najdete. Tady máte takový čtvereček. Kliknete. Dáte seznam videí. A dáte oblíbená videa. Vidíte, přidám do seznamu videí oblíbená videa. Potom kliknete zpátky na YouTube. Tak. A dáte zase, co mi to načítá, šipečku. Tady máte oblíbená videa. A tady dáte dolů a vidíte, tady máte toho pomeranče. No a jak nahrávat videa, dáte nahrát, kliknete na vybrat soubor, tak tady dáte třeba divočina a tady dáte otevřít
vám se to tady ukáže a jak se to bude nahrávat, dáte název, třeba Divlo Čína a tady dáte popis, třeba klasická Divlo Čína, nebo já nevím. No a potom témat taky, to nevím přesně co je, tady vyberete kategorii, zvířata, dáte uložit změny, ale mně se to ještě pardon, jestli to ještě nenahrálo, asi to nahráje, tak dáte přidat do, ale já to teďka nechci nahrávat, takže dám zrušit a zrušit nahrávání, tak můžete zrušit i takhle. A potom dáte, jestli chcete na YouTube, tak dáte tohle jednoduše a jste zpátky, tady můžete videa přidávat, no prostě YouTube je nejlepší, něco jak Facebook. Doufám, že tahle rada, že vám to pomohlo, jestli jo, tak dejte odběr nebo přidejte do oblíbených, lajkujte. A ještě to budu vám dávat pomáhat s registracemi třeba na Facebook, Skype, YouTube, Twitter, ty známý a nebo na online hry. Příště vám pomůžu s registrací na Facebook. Tak moc